Takže zdražujeme, skvěleme další video z Undertale, kámo, a dneska to jdeme dohrát. To co? Kámo, to co je prosím tě za oné? Hen, tu máš ty vole oného Alfisa, Papyrusa a Undyňu, kámo, tu máš naskládaných. A tu je out to launch, ty vole, to co je, kámo? Well, ale čas nastal a jdeme prosit Azriela, kámo. Skočí se teda mimo tady, já ještě předtím, tak půjde sem a tam YouTube to a pro, tak mi to najiluje za každým. A proč tu nemám ty moje jídla všecky, no nevím. Tu máš to dám nějakám, armo. 134 goldum, kámo, mohl bych si asi pro glamburger alebo něco do kóru. Uf, sraná to, jdeme na to. Kámo, jsme tady zpátky u Asgoreho. To je ta bariéra. To je nás, co nás tady nechá. To je to jisté, kámo. Připravený? Kámo. Ale se na to. Hej na to. Jo! Haha! Toriel. Je tu. Kámo. Co za mizernou kreaturu. Neboj se. To jsem já, Toriel. Napřed jsem myslel, že tady nechám to dokončit. Prostě samého. Ale nemohl jsem se přestat bát. Musel by si prostě definu za Zugreho, to jsem spravil už. Nemůže to povolit. Jasné. To je samé si. Tori! No Tori. Ha! Ty si iba se osvobodit. A mohla si odejít iba po jednej duši. A zebral si šestých. Namísto toho si prostě co si. Sik. Ne já Zugre. Na! Na Zugre člověku. Nikdo se neoné, ne toto, nefajtujte, nebojujte. Prvé kamarádi. Já si Toriel. Si toho člověka kamarád. Ano? No já jsem mítil. Já Zugre, to je tvoje ex? Jeez. Ha! nikdo se nestráte. No asi další kamarád. Je Toriel. To jsou dva, ti to nepůjde. Když to bude bojovat, tak potom mě to donutí, aby se opýtal od jiný pro pomoc. Čau. Majesty, člověku. Či se ostří ale z gore. Klonim se. To je tebi. Sám. Ten hlas. No! Jo, kámo. Jak se říká, ty vole. Že se vyprávěli oni dva mezi dverama, kámo. Ona už poprvé vidí, ty vole, spoznává ho. Ty vole, jak si vtipky vyprávěli. My se asi poznáme. No hej, já rozpoznávám tu hlas tež. Je Toriel. Moje jméno je Sans. A same. Počkej potom. To musí být brácha. Greetings. Finally. Wowi. A skoro sklon na všechno života. Hej Papyrus. Co? Snowproof roof tiles. A to víš, čuji právě. Co? Bude to v pohodě. To je správně, že si. Já no, zgore. Já pravdu mám, pan. Někdy prostě musíš zastavit. Furry boss monster. Co? Metafora. Well, si to je dobrá analogie. Ne! A teď si tady for romantic action. Shut up. Že Alfis? Alfis? Ne, a pravda. Tím je správně to. Asi, keď chceš. Počkej, ne, před člověkem. Jasné, ano. Hehe, Mesko. It seems as if you will stay here for a while. Myslím, že budeš tady šťastný. Hej, to mi připomíná. Prostě ty jsi všechny zavolal. Okrem mě. Stejnak. If I could be for you, how did you know how to call everybody? Jak jsi věděl, že máš, jak zavolat každý sem? Lečo se, prosím, povězme. Mála květina mi pomohla. Malá květina. To je špatné. Poha, no to je špatné. Ty vole, tak to vrdí. Vy idioti. Myslím, co jste viděli svoje vlastně nějaké si malé pou. Já jsem sebrala ty lidské duše. A včil. Nejen ty jsou moje, ale všechny tvoje kamarádů duše budou moje. Tež. Hehehe. Více další část, jo? Je to tvoje, vaša ona. Vina. Já jste. Them. Encouraging them. Caring about them. Tady pro to čas. If you do defeat me, I'll give you a happy ending. Happy ending? Co se nestane? Ty. I'll keep you. Oj. Ty hajzle. Milionkrát. A všechno bude oné. Musíš se půjdeť pomalé, toto prostě oné. Dramatické vejce. Ah! Co? Neboj se. Ne. Neznamená, co se stane, či co jo. Vždycky s tebou pro tebe, aby se ti protekli. Heká, vždycky jejich útoky. To je pravda, může vyhrát. Když se to se země, už být cokolvek. Což se neboj. Mafioně, weirdo. Já se ti nezabil ještě. Technicky je to možné, aby se ale. Ale nějak víš, že to může spravit. Pro budoucnost. Zase odhodlaný. Kámo. Ty vole.
Ne, neuvěřitelné, to se nemůže, to se nemůže dít. Ty. No. Nemůžu uvěřit, že jste všetci taky zprostý. Všetky vaše duše jsou moje. Paráda, no. O! Azriel. Co ty hajzle? To fakt? Konečně. Já jsem byl tak náhodno z toho, že jsem byl kytka iba. No. Takže ta kytka. Flau byl celou dobu Azriel, kámo, co ti trpe? Ksrk, jsi tam? Jsem já, nálepší kamarád. No je to teď. Azriel, ty nejmara. Kámo, to je vrítí. Já tu skat. Ty vole, kámo, banger začíná. Ať jde na to. Za prvé, kámo, já ten skapem určitě vrítí. Mám něco? Nemám, mám ještě skupit prázdný inventár, to je vrítí. Azriel, dáme check. Nekonečný atak, nekonečná defense. Ne, já se jsem profik, já už poznám. Joj! Kámo, to je cool. Jedno je, že jsem tady, kámo, už. Well. Dreamar. Tam je Dream. Ty rozmýšláš, že prostě vůbec tady. Smála, smála. Joj! Toriči! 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 Ty vole! To je vrytí! Šokr, co sik! Toto já chcu dát! To jsem vrytí! Hope, či Dream, či Hope? Hope. You reduce how much damage you take this turn. A to super. Oh, jaký profi gameplay, kámo. Oh shit. To je tak divný pocit, že to všel hraješ už. Ty to ovládáš, ty tady si, kámo. To je část hry, to dát hope samé. Ajaj. Boha. Shocker breaker. Pere pere. Ten damage reduced. Myslíš, že mi to vlastně pomáže, kámo, keď má dvě hápka do ryti? Ne. Joj. A pod it refused. Kámo. Ty vole. No. Na začátku. Wow, paráda, úžasné, no jak jsem šťastný. Srad na Dream, dáme hope, kámo, rovno. Nebo to od začátku dává oný, menší damage. O! Oh. Začínáme týmto, okej. Okay. Ríša, shocker breaker, to co, kámo, keep holding on. Dáme Dream tentokrát. Empty space in inventory, kámo. Jaký co s inventárem? Joj. Ne! Ne. Joj, jaký profi gameplay, kámo, toto bude. Je tam Dream, tak jsou hvězdy zadrpané. Srejte Dream už, kámo. Het, hvězdy ne. To už nejde. Co to znova, že? Ty to spravíš. Ježiš, ne! To, co ty... Oá! Shit, to je vrytí toto, kámo. Kept holding on. Damage reduced. No. Ne. Toto je zlo, kámo. To je zlo, tento atak skaká, zóny skapatý. To je ti možná drba do ryti, kámo. To neznášam, strašně ho nenavidím. To může sjetka a posouvat se za tím debilem stále, to nemůže stíhat. Já tu budem to nekonečno dneska, kámo. To je vrytí. Tere. Jožiši! To co bylo, kámo? Ty vole, se vrátím, mám tady celou dneska, kámo, protože jo ne. Možete vidět, jestli pomalu bude smívat a smívat. Toto video skončí úplně tím je podle mě. Právě 12, 18, no. Takže dáme Dream. Skapatý dáme Dream, dáme. Co jde, ojoj. Ah, ty hajzle. Naučí se tak, naučí se ten sračkový a tak se naučí, a bude. Jaj. Oh. Gameplay, profi, gameplay, profi. Už nefajčím asi 4 minut. Jej!
Stále je také špatné, jaké je ta sračka. Riky. Tady. Joj! Debile! Debile! Já se skočil. 8 HP, a první já tam mám 8 HP, já to možná drbat toto celé. Jo! Ne. Toriti. Kámo. Hen. Toriti. Oh. Jo, ne. Stále si v mé cestě. Ty jsi fakt něco speciálné. Koky, no co? Ha! Cocky. Termination Scandis. O, no, že by konečně. To s těma krídlama. Jo! Ty vole, hej, ty vole, kámo. Jaj. Jakože proto mi nešlo hýbat, co se nemůžeš hýbat. Kámo, your body, jo. To je vrytí. Svět končí, co? Zrejgnon, to je fajn. Za parometu v Česku zabudneš. Zas! To spermie tady po mě posíláš, ty debile skakony, skapatý. Co je? Nothing happened, protože to opět nerobilo, kámo. Ty se snažil, nic se nestalo. Tady se fel, prosím, co na překládat, kámo, co jsem nějaký tlumič. To čítno mocník. Nothing happened. Ale možno stále s tu malou nějakou silu, co máš, co ti zostala. To bude super, kámo, to bude super. To bude bavit. Kámo, ty vole, mám tu save, hej. A to je cool, tady budu prostě ataky od ostatních lidí, hej, kámo. A jdeme zachraňovat, ty vole. Počúvaj mě. Tibe, Undyňa, kámo. No. No. Kámo, ztratila duša. Se objavila. Hej! Prosím, mi šel atakovat drbeti. Fake hit. No, fake hit. Ale si vzpomene. To je very fine, this film editor. Kámo, on má super ataky, to mě bavilo celkem, hej. To je strašně cool, kámo. To zabraví až jakýsi šíp, kámo. To je hrozně cool. Dáme receipt. Ale se předtím se oné. How to cook, jo. To se spolu robili vtedy, kámo. To by mohlo pomoct. Wow. Dáme smile. Well, usmín se seleniu. Budeš se running back, kámo. Dostal zpátky paměť. Možná někdy lidé jsou pohodě, I guess. To je super, tady posled... A ne, tady musíš prostě povedat nic, tady prostě toto vypadáš se s nima. A zopakuje si, kámo, také ty ataky jejich, ale samozřejmě ty prvé, ty lehké. To je hrozně cool toto. A klosol. Tam je... Puzzle! Lebo oni mě stále na středku s puzzlema a ondili. Joj! Jej! Toto je super, kámo. To jsem v životě toto ne. Pacifitě ne toto. Vidíš? Protože já jsem vynechal celý ten fight a všechno asi tam fighter nefightil Sansa, takže prostě ten útok jsem tady prostě vůbec neměl. Ale takhle možná prostě to, tam je joke nějaký. Pan about skeletons. Hate it, prostě vlastně to like it. Joj! To je cool. Nic, to bych možná byl. Receive dajme. No oni, papíru stejš, ale to nevarí. Joke, puzzle, insult. Ha! Think how nicely you treated its brother, the other lost soul, remembers too. Ty vol, kámo. This is if Azriel. Saved. Dáme Atoriel samozřejmě, kámo, dajeme. Která nás zachránila. Resonating. Sáště duše je vlastně aj Sasgoren, kámo, let's go. Lost soul. Dáme preference. Jak se nás pýtala, kámo. Jo, presně to jsem myslel, co se nás pýtala, kámo. She faint because hearing this before. No ne, asi, kámo. Joj! To je super útok. Dáme hack, Sirgen. Něco povedomej to k ní, však samozřejmě. Ježiš, toto ne! Ajajaj, toto nie, ajajaj. Pora, hack, mercy, dáme tam tál. A nakonec dáme mercy, ale dáme ju, vysvobodíme ju. Tak, fatal soul. Blizzard coming play, kámo, let's go.
to remember you too. Ty vole. You feel something stronger than anything with Azriel. Within. No až jasné. Jako mám tady Alfisa, já jsem dostal. A pije. Co je tam něco kolik jiné čítám? Jmenuje si Alme něco. A kamhle, to je to žluté, to oné. A to řece srdco. Díky. Tady je to. Powered cartonis. Holbeck. Tady tam je Enter si nachystáme. Tak můžeme urobit toto. No, to by tak pomohlo. Quiz. To si vzpomene na metadonách. Jak jsme tam Simoného. Toto je další atak. Encourage. Spor hr. Back fact, kámo, po troch. A máme to. Someone else? Zvláštně. Jak všetci tvoji kamarádi si vzpomínat na tebe. Resonating. Stronger and stronger. Silnější, silnější. Vypadá, že tady stále jeden člověk, který prostě musí být zachráněný. Ale do. Na Azriel! Potom si uvědomíš. Calder name. Ha. No. Kámo. Ty vole. Co ono? Azriel. Kao, tak. Safe. No! Co to je za pocit? Co se to děje? Ne, nepotřebuji nikého. Hej, debile. Debile. Debile, skapatý. Co myslíš, že jsi ty? Co si to ty myslíš? Prestaň. Odejď. Já tě roztrhám. Ale hovno, ty hajzle. To už je lepší. Doctor, do you know why I'm doing this? Proč to robím? Já tě stál prostě o repou s tebou. Ha, no co? Zčas zkusí tu debile, no? Já to robím proto, protože jsi speciální. Protože to jsi jediný, co mi chápe, co mě chápe, co mi rozumí. Proč já to pojďme zprávat. No. Já ti parádý útok. Jaj, kámo. Azriel. To není jen to. Já to je, protože tebe záleží. Záleží mi na tebe víc než na kýmkoliv jiném. No. Nejsou připraveni na konec. Nejsou připraveni na prostě tebe, aby se odešel. Nejsou připraveni na povědání do čau, které někomu také maxi. Takže prestaň, prosím, takže prosím, prestaň toto. A prostě nechaj mě vyhrát. Ne. Na rohu, do rohu. Prestaň, prestaň. Jestli je 0-1, 0-0. Prestaň. Chyba safe tam je. Já jsem tak sám. Já se tak bojím. Já. Tyvo, to mě zvládli. Sorry, já jsem vždycky byl plačko, já vím, ty nejsi jaká, to jsem! Už byste, když by byl už dávno, už prostě tak, už by byl preč, už by byl dávno preč, už by byl. Co? Co je to jméno? Frisk, ty vole, kámo, to je dobré jméno, Frisk. Kámo, takže Frisk se volá, hej, počúvaj mě. Jak květina, já jsem byl bezdušná. Proto love other people, however. Co se mi? Compassion back, máš tak jasné, no. Esperem, abych se všechno mohl povídat. Každému jsem mal povídat, co si kapru sám tady. Alfie, Storiel, mosty jsou divný. Ty prdy na you. Ty love you. Frisk, já chápem, že mi nemůžeš pustit. Chápem, že mě nenávidíš. Mě se ti chová tak divně a na hovno. Oblížu se ti. Já jsem blížil moc lidem, kamarádom, rodině. Bystanders. Randomáko. To není prostě žádné výmluvy, co jsem urobil. Forgive? Co? Frisk, come on. Ty mi neurobíš, ty mi nedospočíš zase. Besides, zase to by se jako. Kebyš aj, keby to slzy, nemůžu nechat ty to, ne. Už je vnitř. To list I can do is written them. To nám něco musím spravit, krátit jich, ale najprv tady je něco, co musím spravit. Chill, můžem, prostě, já cítím každého srdce, jak bůjší naraz. A aby byl konečně volný. Všichni jste měli ten istý oný. To právě má všichni jisté, aby byli volný už. No, to co? Kámo.
Však šaterné bariéru. Poha. No. To je bariéra, hůz. Ty vole. Kao, to je mrazouce, hej. Jsem pomalý ona píše, to je strojka. Ty vole, to co spravil, hej. No. Kámo, hej. Trisk. Já všu musím mít. Bez síly ze všech, z každého duši, tak nemůžem prostě udržet si tuto formu, si nemůžem udržet. Za chvilku, já se vrátím, zase budu, vrátím se a budu zase svýma kytka. Co se tady bylo robit? Nic, škrečko jebalo, jdeme dalej. Já prestanem být sebou, já prostě nebudem už moc cítit lásku. Co to tady ti je? Takže Frisk, je nejlepší, aby si na mě zabudel, okej? Okay? Prostě běž, mám lidma, kteří tě mám rádi. For him do not. For him. Kámo. Ty vole. Ha. Já nechcem prostě tě nechat. Frisk si, půjdeš aby dobrou práci, ok? Nezáleží na tom, co spravíš. Každý bude tady pro tebe. Well, mi čas běží, to ví. Mimochodem, Frisk. Staraj se, máma a tata tu pro mě dobré. Co čekám? Ah! No, Frisk. To je iba všechno špatný, chce. Co? Prosím, zobuď se. Já nechcem takéto hry, alebo filmy, alebo prostě co je takéto príbehy vydrbané, kedy sa něco stane a to sa stane a je to a potom celé toto iba sen a potom to sa stane, to sa iba sen a zobud sa a tak co bylo sen, co nebylo, co úplně. Odkedy začal byť ten celý Undertale byl sen, alebo ak jsem zničil Asgore, tak odtedy to byl sen, jako to flowy nic, asi on neexistoval, alebo kamo, no si on ne, naštěstí si to. Si hore. Báli se úplně. To byl pocit, jak je víc, že budeš preč. Tam vždycky. Ano, ještě trochu, ještě keby to bylo, ještě keby to trvá ještě dlouhší, tak by se musel zbláznil bych se. Nech ti na budouce, keď prostě budeš se mě tonu šofíka. Ano, ty jsi rozplakala papírusa. Co? Neplakala jsem, já neplačem. Já jsem vypadal, co mi spadlo to. Však jasné, se chlupuje samozřejmě. Co ti tam spadlo? Co si? Now. Ta důležitá část je to, že Frisk je v pohodě. Tady, Frisk, prosím, dáš nějaký čaj. Robí se to lepší, prosím. Co kdyby si tam dáme, one? Co kdyby ti dáme nějaký prostor, musí být strašně oný. Vyčerpaný. No, z čeho musíš, čeho se nejsem jistá. We do not remember, nepamětám, co se stalo. Tady byla kvítka a potom všecko bylo bílo. Potom všeho je bariéra preč, kámo, to byl sen, ale bylo to sen, ale nebylo, alebo co za kámo stalo. When you are ready, we will. Oh, return to the surface. Keď budeš pripravený, tak všetci vrátime na hore. Na hladinu. Či na hore. Vypadá to tak, že door to the east will lead us there, že ty dvere napravo nás tam hore dovedú. Ale predtým, možno chceš prejít. Môžeš povedať čau tvojim českým úžasným kamarádom. Jak chceš? Všetci sa počkáme. Kámo. Ty vole, všetci safe tady sú. Lubička stále ide. Kámo, chceme někam jít? Já nevím, hej. Asi jdeme zpátky, ty vole, jdeme tam, jdeme na surfe. Zase to potěším, kámo. Všetci vyjdeme hore. Tady je co, tady se změnilo něco tady. O! Kámo, ty kofiny! Oni jsou otevrý, ty všecky. Empty. Nevšiml jsi zpětím, ale něco tam je, jak také. Mami wrapping a to potom ovit. Alopal na mumie. Kámo, co to nové, hej. Já jsem věděl, že prosím jít, kámo, já jsem věděl. No můžeme jít, vidíme. Pojď mi něco, někdo? Please, který vás tady forum. Oh. Já bych to někdy měl každému pect. Oh, to si dobré. Paradí, můžu pomoct? Počkej, můžeš pomoct tež? Samozřejmě, bude to fun. Počkej, můžu obět na pizzu. Jste retardí, kámo, díme hore. Oh shit, tu je cosik tu. Aaaaaah, díme hore. Free fear, your adventure will be over. Fans will follow you, pojďte nás prů nesu hore. Don't leave, I'm ready, samozřejmě kámo, že jsem ready. Oh shit, další. Kámo, já jsem to dohrál.
Snapix pravím, počkaj. Snapix pravím. Snapix. To je to. Můžu pokračovat. Oh my. Není to krásné, všetci. Wow, to je ještě krásně než telka. Dost lepší, Frisk. Ty v této žiješ? Ten, ta žára toho, toho sluka je tak strašně pěkná. Ten sluch je taký frešný. Pak se cítím naživu. Hej Sans, co je ta obrovská ona? Gula, voláme to slunko. To je to slunko? Já nemožu věřit, že fakt se postavili se slunkem. Já bych tady mohl stát a koukat to hodiny. Jo, je to krásné. A my bychom rozmyslet, že co půjde staré dálej. O, pravda. Každý. To je začátek obrovské, teda světlej, novej budoucnosti. Éra klidu, teda míru. Éra míru mezi lidma a monstrama. Frisk. Mě tady volám Frisk, tady mě volám jménem a všecko, to je strašně cool na konci úplně. Já mám nějakou otázku. Budeš náš ambasador? Ne. Samozřejmě, ano. Ano, on byl nejlepší ambasador. Já budu nejlepší Papyrus. Já budu nejlepší maskot. Já budu urobit prvé tojmy. Welp. Někdo ho musí držat od problému. Sia. Co? Čo nespátí ten debil? Ne, musím spravit všecko. Papyrus, počkaj. A sám spročil spátí ten debil. Počkaj, odině, počkaj. Unie. Ups. Měl bych něco spravit? Well, musím jít. Vypadá to, že všetci jsou nadržaný a myslel od všetko oného, aby všetko začali. Risk, ty jsi došel z toho do světa, že? Takže máš místo, kam sa chceš vrátit. Co spravíš, chill? Samozřejmě mám plesy s tokou, co ti nervíš, že jsem se dožil, kam došel, nemám. Však jako, co nemám rodič, co jsem nějaká síru, tam vidět baná, alebo kam, jako však, musím pátrat, musím, ne, však musím jít, co ti drbe? Zostanu s tím. Co? Risk, ty jsi fakt funny. Well. Asi, I suppose. Když nemáš žádné místo kam jít, já urobím co nejlepší, já bych si se o tebe postarala. Co nejlepší. Dobré? Chill. Pojď se mnou. Každý nás čeká. Kámo. Nebyl jsi toho dohrál, ty vole. Taky v době, kam jsem si myslel, že konec je priazgurem, tak jsem to dohrál, hej. Urobil jsem všechno, co jsem chcel v té hře. To je superka. Eww. Professional Frog. Still a bit guilty. Reformed Bali. Found a new cave. Popular nutritionist. Casually enjoys life. To vidím, no. Spooky DJ. Ne, Sublook. Chill, to dávám vší her. To věte mi. Už jedu. Sans. Přešel, jen vedle. Jaký parády pomoč šasl? Snowdrink, Ice Cap. Ow! Oh. Za pláži. Kamo! Ty zmrzlinál tam je! Tam ten zmrzlinál tež, kam co si? Kamo. A chobotnica tam je, let's go! To jsi šťastná. Hej, to je super. Betonovská stále vystupuje, hej. Let's go. Kámo, napsa bluk tam je. A ty monstry. Kámo, hej, to je ten, co prodává ty glamburgery v ten krový. To jsou ty debilí strůlapky. Monster hit. Kolej, ten je venku, hej, co si. Tam vystřeluje Papyrusa. Jo, to je zase plno sen, když vždycky chcel být učitelku. Jak říkal na začátku. Oh, to co ješ? Už to je barevné, to je už. Konec, oj, hej, hej. Ha! Ha, ha, ha. Fakt si myslel, že to je konec. Teda, a jsme dali special thanks. Ready, listen to all of this for good. Oh, to je cool, to to vím. To jsi uhýbači, co? Jo. Jeee! A jde hýne tam, hej, jak se profike, oni. No, Riti. Tak všetkých.
Hori ti. No. No. Asi nic. Koľko ich tam je, ty vole? To co hned ty všetky ľudia robili? Aaaa. Ale dost oného. To se to uhýba také by te cool. No to by naopak. Co tam bylo, to bylo jenom tak blbě, divně. To co tyto ľudia všetci spravili? Musíš tam se uhnout, to je cool, hej. A uhneme se, uhneme se, uhneme se, profi gameplay. Profi gameplayer. Dory. Co ti to... Toto se nehýba nemusím. Ta co uhnu, ta to profický. No. To se do co bezí tu dát. Thanks to friends and family for supporting us and other tell team. Thanks to you, the player from the bottom of our hearts. We want you. This would be possible. Good night. Good night. Holy shit, Cam. Good night. Oh. Oh! Shit, Cam. Tady should be my tutorial. Co tady stane, nebo víš, že v genocidě se mu rozsvítí oči, bude to všechno creepy, ale co stane jak chill, kámo? No? Ty vole. Kámo. The end. Co chill? Nic, to bylo drobnější asi toto, že? Jako mal bych chvilku počkat, či náhodou se nestane, či náhodou. Ale horo se stane, tu máš quitting. Počkej ještě, co hodinu se činkám. Co kdybyš to znovu ten detail? No. Oh, oh, Flowey, Flowey, ty krávo, hi. Kámo, ta Undertale je nekonečná hra, ona nikdy nekončí. Sims, vypadá to, že všetci jsou úplně krásně, oni moci se vrátili. Peace and prosperity will rule across the land. Take a deep breath. Tady není nic, co by se znali. Unless. Well, there's nothing. Well, já je tu jeden tak. Jedna posledná hrozba. I'm big with the power to reset everything. Víš, co vyprávím? Ty. Presně. Ty stá, to power to reset everything. To teda mám a to teda je urobím. Lebo to budeme hrát tu do nekonečná tříka. Po tento kam, když se to hrál, jsem strašně rád, až to začnem od začátku, budeme zase to hrát. Nejdřív teda půjdem, kterou si tu šire. Protože Soul is Pacific půjdem včas znova. Mimo video, už jakože. Proto kvůli tomu hrát, prostě to mám rád, kam, máme to. Buhy. A bude zkusit nové možnosti a tak. Bude zkusit nové možnosti a podobně. Normálně nezpravila a tak. Celkem, že to bude se tak, to. No. Možná to je to nějaká nová fun level, chápeš? Budu nějaké jiné možnosti v té hry. Možná se zrazit s Gasterenka, no to ještě uvidím, ty vole. Ale o čem ty vypravia? Takže prosím, nechaj. Ale co jsi leave the life? Ale, když si nemůžeš rozmyslet, erase everything. You have to erase my memories too. Sorry. Vše to nechce vymazávat, co mi to říkáš, ty vole. Hrůza. A to je všecko, uvidíme se. Ono se vrátí ještě špíra, že? Co včil? Fuj. To je pěkný hnus toto. True reset. To je všecko, co tu je. Co je tu, kámo? Ty vole, se zpátky tu, hej. Well, takže asi tak, kámo. Nevinu tému, ty vole, ale dohrál jsem. Undertale, definitivně, kámo. Po také době, prosím tě, co jsi si myslel, že po tom, co zabijem Asgore, tak je konec, ty vole. Tak konečně se tu hru dohrál, ty vole, hej, nevěří, počúvaj mě. Šťastný jsem, kámo, konečně jsem spokojený, ty vole. A tak já to jenom čo. Já těším se na to, jenom to, čo se zase střílet, počúvaj mě. Víla jsem jako několik partů z toho, hej. A tak toto je právě pro mě posledné Undertale video na tento kanál. Je to celkem smutné, uzatvírám, ale uzatvírám tuto sériu, definitivně. Byla to parádna cesta, parádna jízda to byla normálem a pacifistem, genocidu lisarem. A tak, vidíme se u nějakého dalšího, které už nebude Undertale video. No, to je tak uvnitř, že to není čo.